Zdravím všichni tady a dneska se tady budeme učit a ukážu vám vlastně základní strukturu HTML kódu. Tak první, co uděláme, to jak jsme se učili v předchozím videu, že dáme file a dáme open folder, jenom to můžeme dělat. Takhle, tady už mám ten folder vlastně otevřený a tady bych měl open folder a zmáčknu to ano. Tady dáme file, open folder a tady dáme složku, kterou jsme nové vytvořili a tam velkou a ta složka je úplně prázdná. Tam je vybrat složku a vlastně v téhle složce už jsem vytvořil HTML kód index.html, ale to oddělám a to ještě jedno, abyste to viděli na příkladu. Pojmenujeme to index.html, není to nic složitého, je to úplně jednoduchý. To je úplně jednoduchá sračka, co nemusím ani ukazovat. Tak a teďko, když nejste blbí, tak byste použili, když jste si stáli to, jak jsem vám minule radil, HTML, CSS support, když jste to stáli, tak vám jediné, co vám stačí udělat, abyste tady vám vyskočila základní struktura HTML a nemusím se s tím nějak a prostě takhle a dáme výkřičník. A vlastně základní strukturu HTML. Dám vysvětlím všechno, co to je, tak tady máme doctyp HTML, to je prostě základ, tady máme HTML lang, lang to je vlastně jazyk, ve kterém bude napsaný vaše stránka. Neznačkovací, ale jazyk, jakože čeština, angličtina, ty tady mám napsanou N jako angličtinu, můžu napsat jako CS, jako češtinu. A pak tady vlastně se dělí, ten kód dělí se na heat a body. Heat to je hlavička, body to je takový tělce, dá říct, nebo prostě osnova. Tak hlavička to je vlastně, spustíme tady ten kód. Ježíš, tohle musím zavřít. Start. Jo a teďko. Vlastně vidíte, jak tady je title a tady máte ten dokument. Tak ten dokument je tady. Tohle je vlastně ta hlavička toho webu. A když tady třeba napíšem HTML kód, dáme Ctrl S, jakože to uložíme, a tady dáme tohle, a tady máme ten HTML kód, vlastně ty hlavičce to napsaný. Tak a teď se zase jdem k body. Body to je vlastně tělce neboli tohle osnova, kam se vlastně vypisuje sám web, to je vlastně tahle část. A pro ukázku bych vám ukázal, tak vám dělám takhle P. To je tag, který se používá při vložení i odstavce. Prostě všechno ukážem v dalším videu. Další video bude o písmu, jak zvětšit písmo, jak změnit styl písma, jak změnit teda barvu písma a tak dále. Tak dáme P a dáme hello world. Dáme Ctrl S, uložíme to. A tady mám tady hello world vlastně, že z toho šlo sem. Pak tam budeme se učit spolu ještě zrovnání textu, třeba align, a dáme center, uložíme to a tohle jsou vlastně na centru. To si všechno ukážeme u zítra a na tom abych toho video asi ukončil. Bylo to krátké jednoduché video, doufám, že to bylo taky pochopitelný. Já vám děkuji za pozornost, tak se vidíme příště.